Takže dneska máme 31.12., což znamená, že zítra bude nový rok a nacházíme se tady na Kovnicově 19 a na Kovnicově 19 mají strašně super neexistující koně a já bych rád tady oslovil mé přátele, co si oni myslí o neexistujících koních na Kovnicově 19. Takže začneme tady u Adama, potom se přesuneme ke Karlovi, k Terce a k Martinovi, takže začneme u Adama, pojďme sem. Adame, ještě jednou, co si myslíš o neexistujících koních na Kovnicově 19 v prvním patře? Já musím říct, že mám zkušenost s poměrně velkým množstvím neexistujících koní a na Kovnicově 19 v prvním patře jsou jedny z nejlepších neexistujících koní. To byl moc pěkný příspěvek, pojďme dál ke Karlovi. Karle, co si myslíš o neexistujících koních přesně na Kovnicově 19? A pozor, nepleťme koně a jednorožce bez rohu. Já jsem si vzal klobouk kvůli koním neexistujícím, akorát tady nejsou žádní neexistující koně. Tím pádem mě to zmátlo, ale stejně ho nosím, takže proč ne, že? Palec nahoru pro koně. Terko, co si myslíš o koních neexistujících na Kovnicově 19? Pojďme na to. Nejsem vpravena do této situace o koních. Mě jako vyrušila z mého manuálu. Ale jelikož nevím, o co se jedná, tak myslím, že tady žádné koně nejsou a jednorožci ještě To bylo hodně sweet, pojďme k Martinovi. Neexistující koně, to mě vrací k tomu Blade Runner. A je to prostě, já jsem tady několik neexistujících koní viděl, takže musím oponovat Terce, bohužel. Se ona si vymýšlí. A no ano, viděl jsem pár koní, bylo to příjemné. Ani jeden z vás nelitoval. Přesně tak, pojďme do Honzo, respektive Jan, co si myslíš o neexistujících koních na Kovnicově 19? Existence neexistujících koní je velmi pravděpodobná vzhledem k jejich existenci, protože ta existence samotná je jakoby vyplývá z podstaty samotné, která není až tak podstatná. Protože myslím si, že to koně prostě jakým způsobem existují jiné dimenzi, která existuje naproti realitě, kterému nevěříme. Jo? Protože koně jsou svým způsobem věc člověka, kterou má rád a která je existující, i když neexistuje, ale my ji věříme a to je vlastně hlavně na to hlavní, jo, v což my doufáme, v čem my věříme, čemu my prostě přejeme, aby se stalo. A tím pádem my vlastně existenci neexistující potvrdujeme tím, že vlastně v ní nevěříme. To bylo hodně super. Co si myslí tady náš kamarád o neexistujících koních na Kovnicově 19? Franto, pojď do toho. No, já mám ten koně rád. Hej, to bylo hodně fajn od Frandy. A Barčovenko, Terko, sorry, co si myslí Terko o neexistujících koních na Kovnicově 19? Neexistující koně. neexistující koně na Kovnicově 19, určitě. Určitě. Pojďme dál, rozvíjíme tady tu myšlenku. Jsou tady a jsou super. Ale nesouhlasím úplně s touto hlavou. Takže ty podkovy, Terka chtěla říct, docela jedou o tady tu mega kritickou dlažbu. Ale tady zdravím dalšího kamaráda, co si myslí o neexistujících koních v Kovnice 19. Takže na zdraví pro ně. On zamluvil, mluvili, to bylo strašně Já bych vás tady vyrušil, jestli můžu, a podíval bych se tady na vážný hrnek, na kterým jsou koně. To jsou mega zajímavý koně v Kovnicově 19, to jsou páry. Co si myslí o koních na Kovnicově 19? Kterým je zrovna 19, osoby, kterým je 19, jsou velmi zajímaví a jsou šťastní a veselí, protože jim je 19 a slaví nový rok a přejou si, aby se měli pořád dobře. To je hodně milý. Jak si můžeme všimnout na tady těch koních, tak to je takový párček, řekněme, že se mají fakt rádi, jak se může podívat, tak jsou fakt spolu. Mají se moc rádi.